Gene gidesin. Počkej. Já hned přijdu. Ty jsi ještě nikdy ne to? Pro první. Jsi upadla, ne? Já už chodil s tou. S tou zrskou ze zdrávky. Hele, to ona ti dala tu přezdívku. Jakou? No Ken přece. Ken a Barbie od Mattela. Hodnej chlapeček Ken. Co srdete? Vypadněte! Dali mi máte! Zalez ty, Kristo Šmírácká! My tady byli dřív! Odpojistni ty šašku! Nech toho! Já fakt nevím. No tak konečně, tak na to vypadne. A nemáte na špeka? Nemáš nárok. Ne, drzej. A? Jodí. Čau, čau, čau. Čau. Já musím ještě domů pro prachy. Pojď sebou, máš dneska na rozkyt, tak se předved. Yeah.
je skvělý, co? Co je s tebou? Do háje. No tak. Dobrá hra, ne? Tak už to vypni. Pojď. Vezmeš si do rajchu kuře? Je udělaný. No ty se zbláznil. Já musím být 6 ve špitále. A to mám jíst jako syrový nebo co? No tak si ho vezmeš a dáš do remosky. No to je výborný. Tak já přijdu každý večer z pily utahnej jak čokl, lehnu na gauč a chrápu a budu si dělat kuře, ne? Kdyby to nebylo za prachy, tak se... Aby za ty prachy nešel brzo na máry. Zrovna včera nám přivezli jednoho. Ani mu nebylo 40. Infarkt, víš? Jo. Víťo! Pořádně se zamkni. A guláš máš v lednici. Ne, aby si někde lítal. Večer brzo spát. Jo, poslouchej mámu Vítku. Víš, že je teď na všechno sama. Co škola? No dobrý. Učňák prej si zrušejí, protože nemají peníze, nebo co? Hele, tak o to ty se nestarej a koukej se pořádně učit. A když už máš ty narozeniny, tak si ještě něco koupná. Hele, ještě do školy. Co do školy? Na noviny. Ty prevíte. Toho pěkně rozmazluješ. Vůbec si to nezaslouží. Nerozmazluje. Prosím tě, dělej. Víš, kolik už je hodin? Ježišmarja. Ahoj. Ahoj. Tak ahoj za měsíc. Pardon. Kluci, vraťte mi tu peněženku. No nekoukej na mě, ty jsi do mě strčil. Pryč, mizíme. Vraťte mi, stůjte. Stůjte, kluci, vraťte mi tu peněženku. Zastavte se. Stůjte. Stůjte. Stůjte, vraťte mi to. Vraťte mi tu peněženku. Co? Vraťte mi tu peněženku. Jsme vám nic nevzali. Já vás moc dobře znám. Kde to máte? Nechte nás pojď. Pojďte na policii, tam si vás prošacuje. Pojďte. Chce nás pejš? Pokračuj, pokračuj. Je to taky moje ulice, tak neotravuj. Nediskutuj a plav. A ty, Karo, neobtěžuj děti. To čumíš? Co děláš? Hajzle!
Haló? No konečně, Víťane, to jsem já. Kdo? No táta, už hodinu ti volám, jak to, že nejseš doma? No jasně, že jsem doma, já už jsem spál. Víťane, mámu zmlátili, je ve špitále. Cože? No je v nemocnici. Kde? Já nevím, asi na chýře, vem si taxíka a jeď tam. Jo. A pak mi zavolej. Jo. Rozumíš? Už jedu. Ahoj. Jak ti je? Poznala bys je? Já nevím. Vím jenom, že ten jeden ten mladší měl takovou americkou bundu s orlicí. Nebylo moc vidět. To nám pomůže. Byli to cikáni, víš? Asi jo, ale byla tma. Pod mě je každej tmavý. Ještě se jich zastávej. A viděl to někdo, aby to mohl dosvědčit? Bylo to tam u ní, za drátama. A co policajti? Vyšetřili něco? Doplazila jsem se k budce. Pak jsem omdlela. Naštěstí někdo zavolal sanitku. Ani nevím, kdo to byl. Na nic se nepamatuju. Vůbec na nic. Bude dobrý, mami. Podívej se mi do kabelky, jestli tam mám klíče. Mohli by se dostat k nám. Klíče tady máš? Tak ukradli peněženku. Měla jsem tam 1000 do konce měsíce. Mami, ale... Co? Co je? Ale nic. Ten menší měl bundu s orlicí na zádech. Podle toho byste ho snad mohli chytit, ne? Podstatný je, že nebyli přistižený příčinou. No to vám nestačí, že jí zmlátili jen tak pro nic za nic? A teda vzali jí peněženku. Hele, když něco zjistíme, tak dáme vědět tvým otci. Táta je v Německu, ale to si pište, že až se vrátí, tak si na vás bude stěžovat. Ale. Tak udělejte něco. Uklidni se. Hlavně, aby měl dost času na tebe. Takže nakonec zatknete mě, že jo? Hele, mladej, dej si odchod, jo. Nikdo nic neviděl, svědci žádný. A já si kvůli tobě hrát na Sherlocka nebudu. Koukej plavat. Svých
děti máme. Teď vypadneš, jo, ty se máš a nás v tom hnoji necháváš. Budeš si dělat, co se ti zamane, a my zůstanem holky v hajzlu. Abyste holky nekradli, tak proč jste stejně dopadli? Tohle jsem přesně čekala, potrefená husa se zas pozvala. Holky zlatý, nechte si to, trapný jste a je mi vás líto. Kene? Ahoj, čekám tady na tebe už hodinu. Byli jsme přece domluvený, ne? Musel jsem za mámou do nemocnice. Já vím, je toho plný město. Kam jdeš? Ty se zlobíš? Ne, vůbec. Proč jsi včera nepřišel? Se mi nechtělo. Čekala jsem jenom na tebe. Zavři oči. Mám pro tebe dárek. Nech to. Zavři oči. Tak zavři. Můžeš. Líbí? Našla jsem ho, když jsem myslela na tebe. To něco znamená, ne? Včera večer jsem se rozešla s Rickem. Kvůli tobě. Pak. Můžu jít s tebou? Je dobrý. Co se s tebou stalo? Nedáme radši beton. Nenech se věcovat, aby jabí nerostly kozy. Hele, klídek, pánové. To by musela jo chlastat. Hele, nechci si toho pritomci. Pojďte si šťouknout. Jasný. Dělej, vole. Pane Folgáre, že jestli vaše dcera ještě jednou provede něco takového, půjde sedět do normálního kriminálu. Šiblopa. Jistě, jistě, paní ředitelko, nemějte strach. To je všechno od té doby, kdy umřela má žena, teda její máma. Měl jsem jí víc hlídat. Důležité je, aby šla hned někam do učení. A neměla moc zbytečného času. Jistě, paní ředitelko, já ji ohlídám, nebojte se. Mám teď pro ní novou mámu. A my se společně postaráme o to, aby z našich dětí vyrostly slušný a pořádný občani. Hlavně tady s Darionkem, viď? Proč nečekáme sekretářce, ať ještě zavolá do učiliště pomůkačky? Co tak blbě vyjráš? Myslíš si, že jsem tě odsaď vytáhl kvůli tomu, aby si kroutila očima po chlapech? Pěkně budeš zařezávat a starat se o Ferio. Ty budeš chrápat s tou krávou, viď? Chceš ještě jednu? Ne. No tak. Vypadá to špatně. To víte, teď 2 měsíce po začátku školního roku. Nebojte se, paní ředitelko, teď se všecko změní k lepšímu, uvidíte. No, tak hodně štěstí, Dar. Děkuji. Dobrý den.
Prosím, Borce, to ten děkujeme telefon, jak tu zvolat. Komu bys si chtěl volat? Moje auto nefunguje, nejedem. Kafut. Ale tady Riky, to je machra, on se dělá ten tvůj křáp, podívat. Já zaplatím, kolika peněz, zaplatím já. Proč se nenaučíš pořádně česky? Pro cizince je to za 2 litry. 2 litry? Ne. Mně mám benzín. 2 litry jsou 2 táci, 2000, vole. Já chci zavolat domů. Kam domů? Jako do Ázie, jo? Ne, já žiju tady, na Čechy. My taky nekupujeme u vás, ne? Proč nechceš? My ti to opravíme. Hele, já si tě pamatuju. Prodal jsi mi tuhle bundu, má natrženou kapsu, hele. O, já ne bundu. Já mongolský kůže. Dobrý, český kůže. Tak to byl brácha. Máte stejný ksicht? Já nemám brácha, ne. Ale víš co? Uděláme biznis, jo? Biznis? Jo, biznis. Víš, co to je? Dáme si kulébr. Když vyhraješ, opravíme ti auto. Jo. Když vyhraju já, sáhneš všem panáka. Jasný? Jasný, okej. No. Tak jdeme na to. Kamarádi. Budou zadáče panáci. Tak se předveď, cizíče. Nechal jsem v autě dor, skoč pro ní. Soske mandar do vele, katar tu la vya. Ten je pro nás. Ne. Stejně nebude dobrý. Už nic není. Stejně by ti z toho bylo blbě. Klidni se, frajere. A hele, návštěva. No ne? Zaplať pivo. Ten je vždycky šmort. Ten smrdí. Oj. Má všech 5 V. Popa. Poprus. Popilec. Poplasta. A velký.
před vámi. Trolhání zpratci, slyšte, co Hamlet praví. Slova jsou mečem k souboji. Dneska počítáme taky mezi barevně. Kdo strká i háv mi hodí přes ramena, když padnou nízko, stará, unavená. Nemáte šajn o klasice, vy zabedněnci. Tak ty chceš nějaký posranej strakatej háv? Tak tady ho máš, ty kašpare. Přehnal Ricky. Ani ten piva už nedopiješ, co z tebe bude, ať tě pánu slyší. Propíchnu tě jak otce Ofélie, dotěrný ploude, nicotná myši. Tady blbnete, dej pokoj, skovej to a padej. Buď si, kdo si dáte pivo. Dement jeden vychlastanej. Vypij si to sám. Tohle tě postaví Danovi. Jo, v hospodě je lehký hrát si na hrdinu. No, vím, co si o mě myslíš. To, co všichni. Vymaštěnej magor. Ale já taky bejval jako vy. Vy? Já myslel, že herec. Herec jsem pořád. I když ne na divadle. Bolševik mě z něho vymetl kvůli víře. Já totiž věřil. Chápeš? Věřil jsem, že se to tady jednou změní. A ono to přišlo. Tak už konečně víš, co je to víra. Kluci říkali, že vás vymetli kvůli chlastu. Záminka. A potom, který herec nechlastal. Jenomže jedni za to dostávali národní umělce a já kopačky. Dřív nám taky zakazovali nosit dlouhý vlasy, že je to moc americký. Ale to tehda znamenalo dostávat přes držku.
To nebyla frajeřina jako dneska, kdy policajti, dokonce holí palice ještě chránějí. Dneska je to taky protest. Nepovídej. A proti čemu? Proti tomu srabu. Proti tomu bordelu, co se tady děje. Měl by to tady konečně vzít někdo do ruky. Dneska jste nebyli schopni se ani postavit na vlastní nohy. Náhodou takovej Ricky. To je frajer. Na toho se netroufne nikdo. Piv vypije dost. To je fakt. Ale jinak je to pako jako ostatní. Já už musím. Máma pořád volá z noční, měla by strach. Víš? Myslíš na mámu, to je dobře. Dario. Co je s tebou? Proč ještě nejsi hotová? Tolik jsem se těšila, že až mě pustí, poletím hned za mámou do špitálu. Bylo to rychlý. S tím se nedalo nic dělat. Určitě se trápila kvůli mě. Spíš kvůli fotrovi, že jsi na Brngiolanu. Tak už koukej se pomrsknout. Michale. Já už dál nechci. Nechci to, co bylo. A co chceš? Brát od nich podporu? Není lepší pár nahatých fotek? A dělej. Nemáme moc času. Hele, hodně cigáro. Je mi taky jedno. Mě už ten debil otevře. Hele, nevíte o někom, kdo má nový batnásky? Proč se ptáš? Pro zákazníka všechno, ne? Já vím, kdo má nový Micheliny. Kdo? Ten cikánský parchan, co stojí s tou károu za divadlem. Jasně. Dneska mají cikorky v tom svém pajzlu Mejdan. Budou tam všichni zalezli. Chápete? Co jako? Že bychom mohli udělat rekord v přezouvání gum. Budeme v té... No... V knize rekordů? No, přesně v té... Co ty na to, keníku? Že je to v humu. Aby z toho keníčku nechyt pupínky. Měl jsi snad někdy s fotrem kolo, ne? Když píchnu. Šašek by řekl, že máš dneska premiéru. Thank you.
co? Nemáš cigaretu? Neznáme se od někud? Jako z jiného světa? Nebo to bylo ve snu? Třeba jsme spolu chodili za školu. Ty jsi chodil do pomocný? Ne. Třeseš. Pojď. Tam musí v bezpečí. Můžu se tě na něco zeptat? Mě to fuk. Proč se do tebe montoval ten cigoš? Bydlím. A Michal, teda ten, co ses na ně ptal, tak to je můj brácha, víš? Počkej, ty si. Vypadáš skoro jako... Jako vy? Jmenuji se Folgárová. Máma byla jako vy, ale táta už ne. Rodiče si se člověk nevybírá, ne? Ne. Počkej. Ale bylo fajn, že jsi se mnou šel. Počkej. A nechoď za mnou, neslyšel jsi? Počkej, já to tak nemyslel.
za pekerau. Kama vlate dikel, kama vlate dikel, marunja na šukara. Deva, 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 domena za pekerau. Kama vlate dikel, kama vlate dikel, marunja na šukara. Neřekla jsi mi jméno. Kdyby tě tady chytil Michal. Tak mi rychle řekni, jak se jmenuješ. Daria. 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 A ty, jak se jmenuješ? Mě říkají Ken. Ken? Ale jinak mám po tátovi mnohem horší jméno. Jaký? Vít. Na něm záleží. Vítek. Svítek. To je jako přeslazený jídlo. Vítek to je vítání, vítání a taky svítání. Vítku, drobný polní kvítku. Dál už mě nic nenapadá. A ty, co jste večer slavili? Táta se po třetí ženil. Po třetí, jo. No. A já jsem se vrátila z Plastiáku. Počkej. Z Plastiáku, jo. No. Ale nemyslíš si, Bůh ví co? Mlátila jsem jednu holku, víš? Každý ho štvala, každý se jí bál, tak si mi dala, co si zasloužila. No. Dobře jí tak. Prostě si udělala pořádek. Dario! Musím už letět, víš. Brácha možná ještě slaví, já zítra musím vstávat do školy. A co v sobotu, to máš taky hlídání. Dario, co tam děláš? V Praze je koncert, že bychom si udělali vejlet. Co je s tebou? Jo, já už jdu, babi, jo. V sobotu říkáš. Podívej se, kolik je hodin. Tak mě tam nenech stát. Jo, všeď už jdu. Tak sladce zpěj, Vítku. Byly hodně drahý gumy. No, to říct policajtům. A co jako? Že jsme jim šlohli gumy jako první. Tohle jim nedaru. Co se ksichtíš? Pojď ven. Já se nekřichtím. A venku je hnusně. Pozveš mě konečně k vám, když je máma na noční? Nebo se pořád bojíš? Neboj, já tě neokousnu. Hele, Ricky, ten prcek ti uklízí auto. Dcera, ten je voprsklej. Také ne, do toho. Do čeho? Jseš slepej. Vidíš zloděje, ne? To snad není možný. Krade to už odple. Je to starý vrak? Ale můj vrak, ty zmetku. Nechte mě, prosím vás. Nic jsem neudělal. Kde jsi vzal tu bundu? Je moje, přísahám. Ale hovno. Neukrad se mi. Vy jste zmlátili moji mámu. Kde je ten druhej? Jaký druhej? Nic jsem neudělal, nikoho jsem nezmlátil. Tak to byl bratříček. Vážně, tu bundu mi koupila ségra. Keci, dělá si z tebe srandu.
Tebe vypalmují, Kene, dělej. To máš sama. Au! Šmejdu. A věříš doma, že ostatní dopadnou stejně. Jenom jeden má, no. Máte ještě whisky? Jo, jenom 900. Zatím, ale se pýtám, čiže máte veľa, 100, 200, 900, 1000. No, no, ale... 920, no, to asi ne, když stojí 800, jo. Nahoru, já se nepotřebuji prostě toho zbavit. Tak to nevím, jak tady koupíš, to tohle jste prachy. Hele, ty lístky jsou hrozně drahý, já na ně nemám. Nemáš něco? To nevadí. Já taky ne. Tak jdem.
Něco pro tebe mám. Ztratil jsi ho. Díky. Můžeš na chvíli ke mně. Máma se už teda asi vrátila ze služby, ale to vůbec nevadí. A co když zjistí, co jsem zač? Neřekne ani slovo. Je fakt hodná. Ba ne, půjdu domů. Tak já tě doprovodím. Tak jo. Ne, dál už nechoď. Kluci od nás to tady teď noci hlídají. Kam jdeš? Dario! Co je? Potřebuji schovat. Co? Schovat! Jo, tak pojď, jsem sama doma, pojď. Zmlátili ho. Kluci jako ty. Už chápeš, proč vás nemáme rádi? Dario! Pojď. Darienka. Sestřička moje bílá a se zlodějem. Michale. Co čumíš? Michale, prosím tě. Líbí se ti? Necho. Ale Necho. Za všechno se musí platit. Prosím tě, Michale, on za Můžeme to nemůže. Můžeme se domluvit. Zaplať, já za tohle taky. Podívejte, co jste udělali. Prosím tě, běž. Au. Michale, už tě mám plný zuby. Michale. Haló? Haló? Tady je v maléru. Nemá kde spát.
A to je celý ten problém? Místa je tu habaděj. Můžeš si dokonce vybrat. Chceš ustat na jevišti, Dario, v královském křesle? Pojď. Co je nového u nás v hospodě, Kene? Jak tě ten tvůj kámoš polil pivem, tak už tam moc nechodí. Já ani nevím. Tvé jméno jenom je můj nepřítel. Ty jsi jenom ty. Ty vůbec nejsi Montek. Co růži zvou i zváno jinak, vonilo by stejně. Sakra, jak je to dál? Do prčic. Ale nežli vás tady nechám a předám vám lože veronských milenců, musím vás oddat. Cože? Nás? Nás? To by mě vaši zabili. Shakespeare tvrdí, vás nechat o samotě radno není, dokud vám nebe nedá povolení. Tak pojďte. Nevíte, že my herci jsme blázni boží? A taky jsem studoval teologii. A s tím mě taky vyhodili. Já ti musím něco říct. Když jsem byl u vás a viděl tam spát tvýho bráchu, tak to já. Já jsem ho zmlátil. Dario, nech si to vysvětlí. Ne. Tady odsud nebo neodejdeš po své. Dario. A odsud na malý kluka. Dario, ale on zvlátil moji mámu. Ale mě to nezajímá. Teda možná. Dario. Ale já ti to vysvětlím. Dario. Já se mínej. Vidíš, jak závistivě východ zvlet a krajky světla protkaly mraky. Noc vypálila svoje svíce, den schází po špičkách z vrcholu hor. Buď živý odejdu, nebo tu zemřu. Tím světlem tma nám padá do duší.
Dávaj půlku. Jedeme 50-50, co? To se hned pozná prvotřídní kurva. Okradla by vlastního bratra. Modar je takhle mluvit nebudeš. Já vím moc dobře, o čem mluvím. To se ti nepochlubila, proč ji vrazili do pasťáku? Zmátila jednu holku, to je všechno. Jo, všechno. A že se ve 13 nechala potit nahá za prachy, to je taky všechno? Dario! Dario, řekni, že to není pravda! Mám tě rád. To už dávno, co to bylo naposled. Kene, prosím tě, Kene! To je Dario. Nic. Jsi spěla celou noc? To bylo naposled, rozumíš? Teď si radši Olina. Včera mě přišel požádat o tvoji ruku. Nechci ho. Nechci, nechci. Je to hodnej kluk a ty nebudeš vyvádět jako předtím. Jestli nechceš, půjdeš domů! Proč jsi chtěla mluvit zrovna se mnou? A s kým? Já jsem těsně nešťastná, Michael. Nechal tě kluk? Ne. Teda vlastně jo. Ale byl prima. Holky jsem sama. Ne svojí vinou. Máma je mrtvá, táta s jinou. Brácha mě mlátí, kluk mě nechal. Od černých bílý asi spěchal. Prášky neslyšel, zvuk na skoč. Darling, proč si mě nechal, proč? Tutáč tady svokárny. Patří, ale my nejsme žádný psychiatři. Nikoho nemám kromě vás. Tak proto teda dolizáš. Krápej si ním a hotovou. Ale já chci jen toho jednoho. Olina. Počkej. Táta mi to podepíše. A nějak to tam už vydržím. A ví to Ken? Stejné jako všichni. Zamilovaný řečičky a pak se na mě vybod, že nejsem jako oni. Mm.
s tím pivem? Hele, nejsi plnoletej, tak si nevyskakuj. Jo, nejsme sice plnoletej, ale žízeň máme jak pes. Dnes. Když do mě tuhle navštívil? Darga. A vy jste nepoznal, co je zač? Já jsem akorát poznal, že ty jsi vůl. A stlumte tu hudbu. Kdo to má pořád poslouchat? Hele, Šmíráku, moc si nevyskakuj. Umesáky tady nevedeme, že jo? Jasně. Smrdíš je neděle, tak se radši pary umej. Kdy ses naposledy měl? Když měl poslední premiér. Podívej, svoje jsi si dneska vypil, tak už běž. Já mám práci, mám dneska plno, tak nezdržuj. Se těším, až tady bude konečně vysílat. Že? Ale máš televize, vole. O, jak je dnes na ulici bílá a čistá. A bez namáčení. Co to bude? Ty to auto jim přijde draho. Sypíš? Chystá se sraz vínu z celého okresu. Tak jsem jim dal primatik. Cigiry dostanou konečně pořádně do držky. Jo, a taky jsem jim řekl, kdy bydlí ten černý pasák. Takže bacha, Keníku. Tam vítám jako první. Kdo chce, aby vílo bylo, ať nám na pivo dá chvílo. Tak to bude! Slibujeme, že už proto budou všechny ulice bílí! A bez naváčení! A mě o tom všichni držte huby! A mě ty, Kendo! Kam jdeš? Tak já letím. Jídlo máte v lednici. Ohřejte si to. To nedáš mámě ani s Bohem. Ahoj, mami. Zapomněla si tu deštník. Myslíš, že bude pršet? Snad ti ještě chytnu. Dario! Dario, to jsem já, Ken! Dario! Pojď dolů! Přišel jsem tě varovat! Vás všechny! Pojď dolů! Heleme se! Co tady dělá náš Kenda? I to varování ti nestačilo. Jseš normální? Tohle všechno udělat kvůli jedný blbý cigorce. To víš, zabouš se do holky z Košic. Kende! Michale, dělej něco, oni ho zmlátí, prosím tě. Pojďte, pojďte, pojďte. Rychle, rychle, rychle. Keníku. Kluci, nechte mě bejt. Thank you.
Tak co? Nepozveš si tamhle ty? Ty svoje? Thank you.
Nikdo k němu nesmí, kolikrát ti to mám opakovat. Dejte mu to, prosím. No dobře, ale běž už. Jo. Jako vždycky. Uši sem nepouštěj. Víš, že ne. Neschánil mě nikdo. Zbláznil ses trochu. Zahoď to. Stejně už jsem dokouřel. Prosím tě, co je s tebou? Proč mi lžete? Jaký lžete? Co si to vymýšlíš? Určitě mě hledal, anebo mi nechal nějaký vzkaz, jinak to není možný. Hele, ty přece víš, že nejsem žádný rasista. Mně nevadí černý, žlutý ani cigoši, pokud se chovají slušně a nedělají bordel. Ale ta tvoje... Vítku, přece víš, že tady vidí jeden druhýmu do talíře. Hele, teď já jsem byl taky zamilovaný, když mě bylo tolik, co tobě, a taky jsem si myslel, že ta moje holka je ta nejlepší na světě, jenomže... To nebyla... Cikánka. Ale o to nejde, jestli cikánka, ale... Jde o to, co se o ní říká. Jen tak pro nic, za nic se do toho pasťáku nedostala. Jo, a co se o ní říká? Chlapi ji viděli. Co viděli? Přece ti nebudu v tvým věku vykládat, co se děje v tom klubu za radnicí, ne? No jí brácha tam dělá. Ale ona je jiná, nemá s tím nic společného. Zamilovaný řečičky, tobě bude zrovna tak vykládat, co tam chodí dělat. Stefana. Sakra. Vítku. Já ti napíšu. Myslíš, že to tam bude lepší? Než tady? Určitě. Dva roky to tam vydržím. Naučím se tam i anglicky. Budu tam dělat v kuchyni. Dario, to jsem já, pojď dolů, musím s tebou mluvit. Vypadni. Kde je Daria? Zrovna odjela. Kam jela? Pryč, jela poledním autobusem. Tak ahoj. Tak díky. Jeden do Podbořan. Díky. Zpátky.